Ahoj všichni, my vás vítáme u dnešního videa a dnešní video je Best Friend Tag. Tohle je pro tyhle ty keci, který stejně nikoho nezajímají úplně všechno. A vrhneme se rovnou do videa. Let's get started. Počkej, já jsem chtěla udělat tohle. Jak a kdy jste se seznámili? Tak my jsme se seznámili na školní akci Jazykáč. Tak jako my spolu chodíme do školy, takže my jsme se vlastně známe ze školy. My už jsme se znali předtím, víš to? No date. No prostě začali jsme se bavit na Jazykáči, což je... Jak dlouho se znáte? No, rok a půl. No, rok a půl. Jaká je vaše oblíbená vzpomínka? Já nevím, já si žádnou nemám. Já nevím, tak co Já mám ráda, jak jsme spolu jeli do Prahy. No. Nebo ještě mám ráda jako celkově prázdniny. To jsme vlastně jako spolu byli každý den. Jo. No, ale asi Jazykáč. Nebo naše první snídaně. Tam jsme se totiž začali bavit skrz snídaně. A pak jsme šli na snídaně. Nevíte co, my jsme si zavedli jako takovou tradici, že každou sobotu ráno, že jdeme někam na snídaní nebo na něco takového. Jaká je její vysněná práce? So very fun. Takže ty by si chtěla být patolog, anebo u odbavování na letišti. Jo. A nebo všeobecná sestra. Jo. No a ty chceš moderovat sport. Hokej. A nebo bude psát do novin. Oblíbený obchod. Zara. Proč Zara? Jako já mám ráda Zaru. Pandora. Pandora. Mac. Jo. Starbucks. My máme rádi tak nějak jakože stejné věci. Takže... No. Jaký je váš oblíbený televizní pořad? Takže ty máš ráda teorie velkého třesku. Bože, nic lepšího není. Nebo jak jsem poznala vaši matku. Jo, to také. Jako všechny seriály. A teď se koukám na ulici. Ty se díváš na ulici? Jo. Od kdy? Od to, jak od jsem včera. spala, ne, jak jsem spala u vás. A nebo se koukám na ordinace a vždycky usnu, takže to nemá cenu se na to koukat. No a na co se koukáš ty? Na Gimple. No tak ten taky. No ale prolhaný krásky. Jo, no tak ale to není v televizi. No nebo dá. Co vám vadí na té druhé? Že neodepisuje na Facebooku. To jsem čekala. Já nevím, asi nic. Ti napíšete a ona neodpoví. Sorry. Já nevím, co mi vadí na tobě. Já jsem dokonalá, víte co? No jako asi bych se s ní jinak nebavila, ne? Jako ty jsi taky bezchybná na to psaní. Ale já za to nemůžu. A jo, dobře. Já nevím. Jo, víte, co mi na ní vadí? Že pořád si moje vlasy. Prostě Anička by nešla do města bez umytých vlasů. Nebo potom na konci dne jsme ve škole, v šatně. Anička veme batýs a tak dělá. A půl hodiny později, ono už je to prázdný. Kam byste spolu jeli kamkoliv na světě? Kamkoliv. Kamkoliv úplně. Ale třeba teď plánujeme Anglii, že jo? Vlastně za půl roku pojedeme spolu do Anglie. Party. No. To je takový to, co se jako zrovna asi naskytne, ne? Ale třeba jako my máme úplně naplánovanou Anglii do posledního detailu. Úplně. Prostě to nemá nikdo. Víte co, my tam půjdeme na exportku a my si to děláme srandu, protože strašně moc nutně potřebujeme do Victoria's Secret. A potom, jako až tam budeme mít sraz s těma ostatníma lidma, tak jenom takhle půjdeme s tou taštičkou, jako Oblíbený vtip. Já nevím. My si neříkáme vtipy. No, ale jako asi... Protože nám jako asi jenom stačí se kouknout na sebe a jako už jsme mrtví. Ale tak kdyby, jako inside joke, tak co máme? Inside joke? No. Máme nějaké? My Máme. totiž milion. Ale jako to jsou jako takový ty hlášky. Komu trvá déle se připravit do školy? Do školy? Jo. Tak když si mají hlavu, tak mě, že? No to teda nevím, já stávám třeba v 6. Jenom jako třeba měla jsem éru a to bylo, protože jsem si dělala přátelé. Tak jsem vstávala v 5 hodin ráno, abych se mohla kouknout. Třeba na 3 díly přátel. Až tak špatně jsem na tom byla. Oblíbená značka make-up. Mac. Yes, it is. Benefit. Jo. Kalhoty nebo šaty? Když mi ty džíny dobře padnou, tak džíny. Asi kalhoty. Já nevím. Mám ráda oboje. Oblíbené zvíře. Já nemám oblíbený zvíře. No, nemáš. To je opice. Opice jsou nejlepší. Opice! Já ovečky. Jo. A nebo poník. Bože, já miluju poníky.
Velbloudi. No, ježiš, my máme hrozně moc oblíbených To jsou naše inside joky taky v podstatě. Ale jako podnik, bože. Za 9 dní doufám, že dostanu podnika. Oblíbený film, Bridget Jones. to nevím. A Letuška první třídy. Popište se navzájem jedním slovem. Nebo ségra. Jo, asi jo. Takže ségra. Jo. Komedie nebo horor? Scary movie. Protože to je komedie a horor. Oblíbená píseň. Stay with me, 'cause you're all I need. Nebo ain't nobody Ježiš, to je naše. better. Makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. Co je divného, co jím? Divného. No, divný, co jíš divného? Co já jím divného, co ty jíš divného? Jíš rajsko. A ty jíš svíčkovou. No, ale rajská je úplně nechutná. Fuj. Pro mě Nebo je svíčková. Tu koprovku. Ne. Jo, To nemůžu ta ani úplně vidět. nechutný. A teď to bude ve škole. Bude koprovka a celerový lívanečky. Jo, já mám ty lívanečky. No já taky. A v pátek? Pátek, jo, poslouchejte, my máme třeba celý týden úplně nechutný jídlo. A v pátek nám dají 2 výborné věci, jo? Jo, a jako co si máte asi vybrat? Celý týden nevíme, ale potom jako v pátek, jo. A proč nedají koprovku a palačinky se zmrzlinou? No, A proč potom nedají jako kuřecí řízek s tou broskví. a sírem a celerový ten? Jaký máte stajníku z oblečení? Skater skirt. Jo. To oblíbené jídlo. Jako ty Wafle. druhý. Jo, wafle. Sushi. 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 Takže sushi. Sushi. Takže to je pro dnešní video vše. My se na vás budeme těšit u dalšího videa a zatím se mějte krásně. Ahoj. Ahoj. Mám kakao. Děkuju, pančelko. Děláte dobrý kakao a palačinky. Já jsem je dneska Nebo měla croissant. ke snídani. To taky děláte dobrý.